Tady máš jeden lístek, to je vstupenka na naši filmovou noc. Přátelé, já vás zdravím u dnešního videa. Dnešní video nebude klasický vlog, ale bude to vlog o tom, jak jsem Adamovi chystala překvapení, takovou filmovou noc. My normálně tyhle filmové noci děláme maximálně dvakrát do měsíce, ale jsou klasické, obyčejné, nic extra. No ale tím, že on v pátek měl vlastně očkování proti klíšťové encefalitidě, on se očkování hrozně bojí, tak jsem chtěla, aby to bylo něco speciálního, aby ten den si jako užil. Nakonec nebylo to v pátek, bylo to v sobotu, ale to vůbec nevadí, on si to tak strašně užil a já doufám, že si to užijete i vy. Tak je to možná tip pro vás, protože za chvilku je tady den dětí, pokud se nepletu, tak možná zítra, v moment, kdy sledujete tohle video. A třeba kdybyste jim nachystali na rychlovku podobného něco, co uvidíte ve dnešním videu, tak si myslím, že se jim to bude moc líbit. Takže tady je video a začíná to tím, jak jsem Adamku vychystala vstupenky na jeho filmovou noc. No a co budete potřebovat na tvorbu vstupenek, kdybyste si je chtěli vyzkoušet? Tak nic jiného než tvrdší papír, já jsem koupila skicák, taky pravítko, které jsem ale nenašla u nás doma, i když tady někde je, ale víte, jak to je, když prostě věc potřebujete, tak ji za boha nenajdete. Tak jsem vzala tady tu pohlednici a ta mi posloužila jako takové skvělé vodítko, protože tady třeba používám kousek santovy čepice k tomu, abych si udělala ty vodící linie. No a tady ty půlkruhy, ty se potom budou vystřihovat. Každopádně napřed se tam musí udělat čárkový kód a trošku nějaký design. To, jak si tu vstupenku uděláte, vytvoříte, je jenom na vás. Já jsem čerpala inspiraci na Pinterestu, ale úplně jsem se toho nedržela. Dala jsem tam datum, čas, že to je vstupenka pro jednoho, no a samozřejmě jsem nezapomněla dopsat, že jde o filmovou noc, i když Adámek číst neumí, tak to nakonec vypadaly ty vstupenky, vytvořila jsem 4, každá je trošku jiná, ale k vybarvení posloužily perfektně obyčejné pastelky a potom vlastně akorát vezmete nůžky, všechno vystřihnete a to vám ukážu teď. Vstupenky máme téměř vytvořené, ale ještě nám chybí použít špendlík. Doporučuji špendlík s takovou perličkou, protože se vám bude lépe držet a budete tvořit dírku po dírce z jednoho konce vstupenky na druhý a tím docílíte toho, že se vám vstupenka takhle krásně ohne a vy budete moct odtrhnout a budete si připadat jako v kině. Nějakou dobu jsem přemýšlela nad tím, do čeho dám popcorn, protože já ho chci mít ve velké míse, ale taky chci, aby Adámek si sám nabral svoji porci do nějakého sáčku. Nemohla jsem najít žádný sáček a tak jsem vymyslela, protože vytvářet sama sáček jsem si netroufla, ono by to asi moc nedrželo, tak jsem vymyslela, že koupím dva takovéto květináče plechové. Napíšu na papírek nápis popcorn, přilepím to tam. A nejenom, že to je podle mě praktičtější pro ty malé děti, protože je to pevnější a nebude se to rozsypávat nikde v posteli, až se budeme dívat na film, ale taky myslím, že se to dá potom ještě využít dodatečně. A tahle část, tak ta mi, přátelé, dala opravdu zabrat. Já, co se týká odhadu na tom, jak mám napsat velké písmo nebo malé písmo, v tom jsem hrozná. Takže jsem tady to přepisovala snad 4x, buď jsem měla ty písmenka moc velká nebo moc malá. Nakonec se to nějak povedlo, ale potom to samotné lepení taky nedopadlo moc dobře. Vidíte, jak to tady mám skrabacené, tak ještě, že děti vám odpustí všechno. A teď jsme se přesunuli do mého pokoje, kde bude celá filmová noc probíhat. Máme tady televizi, která je velmi důležitá. Máme tady tabuli, kterou má Adámek, na kterou si kreslí a kterou já taky využiju. Je tady prostor, který chci využít k pohoštění.
No a tady jsme v momentu, kdy jsem věci zase moc dobře neodhadla. Nevím proč, ale myslela jsem si, že tenhle malý Adamkův stoleček je stejně velký jako takový ten klasický, který jsme používali z IKEA v Německu pro něho a který máme na půdě. No nebyl samozřejmě, takže jsem musela mamce vzít takovýto stůl z chodby, aby se tam vůbec všechny ty věci vlezly. A teď tady máme věci, které jsem nakoupila, abychom měli opravdu ten pocit, jako kdybychom byli v kině a mohli si chodit koupit, v tomto případě se obsloužit sami během filmu. Takže já jsem koupila tyhle mističky, úplně obyčejné, jsou z Pepka. Koupila jsem jednu svíčku, protože samozřejmě filmová noc bez svíce to by nešlo. Koupila jsem tady tu sadu dekorativních bambulí, které mi jdou pěkně barevně právě k té misce a k tady tomu demižonu, nebo jak tomu mám říkat, takže do toho se spolu taky pustíme. Mám tady razítka, které Adámek dostane razítko, samozřejmě světýlka, protože to by nešlo bez světýlek. No a tady už rozbaluju mističky, které jsem pořídila v Pepku. Mimochodem všechny ty věci, které vám ukazuju, tak jsem kupovala v Pepku, já jsem tam naběhla jeden den a vlastně vy jste viděli v minulém vlogu, kdy jsem si zkoušela ten zelený svetr z Pepka, tak proto jsem tam šla, abych nakoupila tyhle propriety a tyhle mističky posloužily perfektně, oni mají naprosto skvělou velikost, akorát tak na dobrůdky. Tady už to začínám chystat, mističky jsou nachystané a teď se tam zkouším trošku dorozumět s tím demižonem a s miskou a přinesla jsem si tady ten stojánek a samozřejmě svíce. No a tohle je moment, kdy jsem si připadala, jako kdybych skládala maturitu. Prostě já a logika moc nejde dohromady, takže jsem to tam roztahovala a nakonec jsem se podívala na obal, byl tam návod, kde jsem se musela několikrát utvrdit v tom, že to dělám správně. No, říkám vám, tady to byla asi nejhorší část, zjistit, jakým způsobem se vytváří tady ty pompomy, nevím, jak se tomu ani řekne. Každopádně jsem to zvládla a na konci jsem vytvořila dva, na ty tři, které v balení byly, jsem nešla jsem do toho, ale ty dva, ty jsem teda nainstalovala, no a teďka jdu pro tabuli, na kterou jsem se rozhodla napsat menu. A píšu a vůbec jsem si neuvědomila, že jakmile tam budu psát gummy berry, tak jsem tam vynechala jedno M. Menu máme napsáno, není tam úplně všechno, co bude na stole, ale jenom tak pro představu. Mám tady popcorn, mám tady samozřejmě gummy berry oblíbené a bramburky. Já jsem v Pepku sehnala tyhle tiskátka a mám právě v plánu všechny ty tiskátka vytáhnout, dát je tady na tu poličku, která je u tabule. No a pokaždé, když si Adamek půjde doplnit do své mističky, ať už gummy berry nebo popcorn a pití, tak dostane na lísteček tiskátko. A tohle byl nápad, který mě napadl v Pepku, když jsem tam viděla tyhle tiskátka, tak jsem si říkala, tyjo, to by bylo tak super Adamkovi vystřihnout kartičku a pokaždé, když si půjde doplnit do brůdky, tak že si dá tiskátko a jeho to, věřte nebo ne, to byla část, která ho fakt strašně bavila. Doplňovat si tam vlastně ty tiskátka na tu kartičku, kdykoliv si doplnil tyhle dobroty, které právě sypu do mističek, ty čokoládky jsou spíše moje a ty gummy berry jsou Adamkovi. Ano, je tam asi tuna cukru v tady tom všem, ale já jsem napřed uvažovala, že bych taky upekla muffiny, že bych tam taky dala nějaké ovoce a pak jsem si říkala, nebudu. Prostě dokážu si představit, že to ovoce by tam stejně leželo ladem a Adámek by šel po těch dobrotách a přece jenom ta filmová noc, neznám nikoho, kdo by šel do kina a dával by si tam banán anebo jabko, takže tady to vidíte v celé své kráse, světýlka svítí, myslím si, že to vypadá moc hezky, aspoň teda já z toho mám radost. A už asi 2 roky jsem pokukovala po těchhle demižoncích a teď jsem konečně jakoby chňapla příležitost zapačet si a říkala jsem si, že ho teďka už opravdu koupím. Byla to levná záležitost, ten demižonek stal 90 korun a fakticky posloužil nádherně svému účelu, taky sklenička se zavíratelným víčkem a popcorn, protože ten nesmí chybět.
Další taková malá vychytávka, která mě napadla, inspirovala jsem se teda na Instagramu, tam to bylo trošku jinak, ale je takový nějaký košíček nebo nějaká krabička, do které dítě, když si půjde nabrat ty své dobroty, tak si vlastně všechno dá. Dá si tam ten popcorn, dá si tam to pitíčko a potom, když se posadí v posteli, protože my budeme sedět v posteli, tak si to hledá na klín a nemusí se bát, že se mu to převrhne, že se nemusí nikam natahovat, bude to mít hned před sebou. A tady si dovoluji malou ukázku. Tak toto opravdu fungovalo celý večer. Jsme chodili a nabírali jsme si do těch kyblíčků všechno, co jsme chtěli. Pak jsme si dali razítka a fakt se to osvědčilo. Musím říct, že je to super mít všechno v jednom. Ano, vypadá to trošku jako pro prasátka, ale bylo to parádní. Taky tenhle demižonek, jak už jsem říkala, bylo to něco jiného, oba dva jsme si to s Adámkem náramně užili a hlavně nic nevyteklo a ani se nevysypalo. A samozřejmě filmová noc nesmí být bez pohádky, bez filmu. Já budu používat Netflix, na kterém je velké množství pohádek a různých seriálů pro děti, takže nechám Adámka vybrat, který by chtěl. No a tady už jdeme na to. Adámek si musel počkat až do večera, i když to podle světla venku nevypadá, ale já jsem tohle chystala ráno, no potom jsme šli na kácení máje a říkala jsem mu, že bude mít v pokojíčku překvapení. A to taky měl. Tady máš jeden lístek, to je vstupenka na naši filmovou noc. Podívej se. Co to je? Víš, co to je? Ano, co je to? To máš džusík. To si vezmeš, tady to. Ale napřed já ti musím... Kde máš lístky, Ali? Kde jsou? Where is your tickets? Kde jsou tickets? Tady. Tak mi dej lístek, já ti ho musím odtrhnout. To je jeden lístek a druhý je pro maminku. Dobroty, které si nabereš. Podívej tady. Maminko, a co je toto? Toto? To jsou razítka. Vždycky, když si nabereš nějakou dobrutku, tak já ti dám razítko na lísteček. Maminko, a kam si dají to ty? Já ti dám ty razítka tady, to bude tvůj lísteček. Pojď, já ti ukážu, jak to budeš dělat. Tady máš na popcorn takovýto kbelíček. Já tím belíček. Ano. Dobře, tak si je tam dej. Mm-hmm. První porce. Červené. Šup. A máš to tam. Pitíčko, 25 korun, prosím. Ano, dej mi, děkuju. Adámku, vezmi si to. Dej to tady pod to. Tady? Ano. Dobře. A dáme tam Peppu Pig. Čukli bol.
kousnu si do ní. No a i přesto, že tam bylo tolik cukrovinek, tak Adámek neměl vůbec, ale vůbec žádný problém usnout. On usnul, věřte tomu nebo ne, za hodinu po tom, co nám začala filmová noc, protože byl totálně vyřízený z kácení máje, kde lítal s dětma a honili se tam, takže ten měl dost, ale to vůbec nevadí. Užil si filmovou noc, vzpomíná na ní, pořád se ptá, kdy bude další, a to bylo to hlavní. Splnilo to účel, já jsem si to taky užila, ať už to chystání, tak i potom následnou konzumaci, a doufám, že jsem přinejmenším také inspirovala vás, že pro své děti taky vytvoříte třeba takovou filmovou noc, i když to nemusí být tak načančané, ono ve výsledku dětem stačí opravdu málo a hlavní je to, že se jim věnujete, že jim dáte ten svůj čas, to si myslím, oni ocení ze všeho nejvíc. Děkuju vám za pozornost, mějte se moc hezky, budu se na vás těšit u příštího videa a ahoj.